Ahoj parajevíci, jsme tu pro vás s otázkama a s odpověďmi. Připravili jste pro nás nějaké otázky a my formou videa odpovíme na to. Protože psaní by bylo dlouhý. Tak. Tak to nebudeme protahovat, odpovíme vám, sice jsme tu jenom sami s Michalem. Ale já budu odpovídat za Michala. Odpovíme i za našeho sušenku. Tak se na to vrhneme? Můžeme se na to vrhnout. Uvidíte aspoň video taky nezvenku, uvidíte čistě z domova. Taky jsme konečně doma, v pohodlí, v teple. Venku je hnusně stejně, takže... Fouká. Víte. Vadí. No. Takže můžeme přečíst nějakou tu otázku. Tak já ti budu pokládat otázky, ty budeš odpovídat. Bo já se tě budu ptát. Dobře. Tak jo. Míšo, měl jsi někdy opravdu nahnáno při nějakém vyšetřování? Nahnáno ano, měl jsem rovnou na 2 místech. Jedno místo bylo Ptenin, židovský hřbitov Ptenin. A druhé místo byla pohádka, ale tam už to nebylo jakoby o strašení, ale spíš o zvěř. Já měl spíš nahnáno z divočák. Nebo jestli oni měli nahnáno dcery. No, já jsem si Ne, já spíš z divočáku. Tam jsme to asi měli na. Sice se říká teda, že divoké prase je plachý, že se bojí, ale já bych tomu moc nevěřil. To se s tebou asi shodnu jako na ty pohádce, když jsme byli potom po druhý vlastně i s Filipem, tak to bylo fakt jako nepříjemný. Jako doporučujeme tam zajet, je to nádherné místo. Jo, není to o tom strašení, jako o těch paranormálních jevech, ale opravdu jakoby o těch zvěři, o těch divočácích, bylo to tam hodně rozrytý a potom ty 2 kiláčky lesem nebyly úplně příjemné. To je fakt. Jinak si myslím, že s Michalem, se Sušenkou bych se shodla, že teda jako poslední největší zážitek, když jsme měli nahnán, bylo asi ta kadrnoška. Jak tam za náma prolít ten, jestli to byl plastový kelímek, to jste určitě uviděli ve videu. Plastu. Nevíme, co to bylo, bylo to těsně za náma a vzhledem k tomu, že já jsem tomu byla zády jako jediná, kluci byli bokem, takže to jsem opravdu měla teda v gatích jako fakt skoro naděláno. Protože vlastně jakmile tam ten zvuk proběhl, tak vlastně ze Spiritboxu se za 5 ozvalo. Potom, když jsme se ptali, jako jestli to byl někdo z nich, tak to bylo jakože plast, takže nám to přišlo i docela vtipný, jakože alespoň jsme si potvrdili, že to něco plastového to prostě bylo, takže jako to vyděsilo asi mě, řekla bych, že možná i Sušenku, že teda Michala, no, protože já jsem nestačil ani jako... No, ty jsi na to no, ale Michal asi by se shodoval se mnou, že to pro nás zatím bylo takový fakt jako... Já byl prostě zažraný do Spiritboxu. Takže jako jo, tak takže ať to shrneme teda, takže který místo, takže za mě to... Ptenin, pohádka a ta kadrnoška, no. Ty no, asi byly takový jako opravdu nejnáročnější, co se našeho strachu týče. Tak jo, jdeme dál? Jdeme dál. Další otázka. Které místo pro vás bylo naopak nejemocionálnější? No... Nevím, jak to podat. Nejemocionálnější, kde to s náma nejvíc zahejbalo, bych to asi tak pochopila. Já se budu zase opakovat, ale sice ne už o pohádce, ale já mám pořád v hlavě jenom ten Ptenin. No ten Ptenin pro nás byl takový, že jsme se tam fakt jako vraceli, že jsme tam byli několikrát, takže prostě nějakým způsobem nás hrozně přitahoval, takže ty emoce tam asi probíhaly, jinak vlastně vy ještě nevíte. Ale my jsme byli vyšetřovat vlastně u jedné rodiny a tam jsme byli teda s Michalem spolu sami. A myslím si, že to na nás jako dost dolehlo spíš jako osobně, že jsme s tou rodinou nějakým způsobem soucítili, co tam prožívají a mělo to takový ten osobní dopad, jakože opravdu jsme se s tím příběhem a s tím dějem strašně zžili a nedokázali jsme vlastně jako v tu chvíli se soustředit ani na cokoliv jiného, ne? No, nás to úplně vyždímalo. No, vyždímalo nás to hodně energeticky, ale potom jako to byla práce, na které jsme strávili vlastně přes měsíc, skoro 2 měsíce. 2 měsíce, no. 2 měsíce jsme na tom případu dělali a opravdu ten byl takový jako osobní, hodně osobní, nejemocionálnější za mě, protože opravdu... Jako nemusíte se bát, jsme opravdu na vás nekašlali, že jsme nedávali žádné příspěvky, nenatáčeli jsme žádné video. Práce byla s kadrnoškou, s videem, zároveň do toho jsme prostě řešili tady ten případ, který prostě nebyl jednoduchý, bylo to hodně zamotaný. Uvidíte sami, budeme se snažit z toho udělat nějakým způsobem video.
jenom musím vymyslet, jakou formou. Tím pádem mi můžete aspoň odpovědět, jakou formou to video mám udělat. Mluvenou, jako povídání od Aleše, což bude ale dlouhý povídání, nebo psanou formou, jako textem do videa. Vymyslete si to, řekněte mi to, poraďte mi, jak to mám zpracovat, protože fakt nevím. Je to dlouhý povídání, samozřejmě přidaná pak nějaká komunikace, ale... My víme, že by se nám hodilo každý 14 dní video, ale tohle nejde. Nejde to. Nejde to. Nestíháme to. Můžeme se snažit, jak chceme, ale když už to jde, tak vždycky nějaký výpadek padne, že jo? Takže jsem si zase znova. Výpadek, no a pak ten sušenka nám furt chybí někde, že jo? Protože ten prostě musí makat, no někdo dělat musí, co si budeme povídat. Tak... No, takže jo. A u sušenky já nevím, co by mohl mít jako to nejemocionálnější příběh. Já si myslím, že asi ten Holíšov. Ten možná s tím Holíšovem. Ten Holíšov, ta ubytovna. Tam asi jo. Tam zase, no. A nebo ještě i ten Pteník zase. Ale... Nevím, říkám, jak ten s náma v té poslední rodině teďka nebyl. Řekněte nám to takhle, chtěli byste ještě Pteník? Chtěli byste ještě Pteník? A to už by bylo na celou noc teda. A to není špatný nápad. Přespíme na Pteník. Že to napište dolů. Až budete. No, To je dobrý nápad. to je dobrý nápad. No. Přespíme tam a natočíme celou noc. Necháme běžet kamery, všechno necháme běžet. Ráno se zbudíme. A kdo to pak zase bude střílet? Výborně. Takže jdeme dál. Jdeme dál. Potkali jste už někdy, nebo setkali jste se někdy s poltergeistem? Bohužel, ale čekám na to. Poltergeista? Při vyšetřování ne, vlastně. Při vyšetřování ještě vůbec ne, ani vlastně za celou tu dobu, co existujeme. Ne. Já teda ne. No, já jo, ne při vyšetřování, ale bylo to doma. No, nebudu tvrdit jak Michal, ale ty... U Michala nevím, ne, taky nevím. Každopádně já osobně jsem se s ním setkala a vlastně díky tomu můžu odpovědět i na další otázku, která byla vlastně jak jsme vznikli, koho napadlo zabývat se vůbec paranormálníma jevama a kde jsme vzali inspiraci na tu komunikaci. Tak já když to rozvedu za sebe, tak vlastně ten poltergeist mě dokázal, že něco takového existuje a přivedl mě vlastně na tu cestu se o to začít víc zajímat s tím, že vlastně mě se doma začaly hýbat tenkrát talíře, padaly věci z poličky. No, to mě přesvědčilo dost o tom, že teda něco mezi tím nebem a zemí opravdu je. A já nevím, následně asi rok nebo 2 roky na to, tak jsem se vlastně přidávala ke klukům od té doby, co se mě tohleto přihodilo. Ale jinak od té doby taky už ten poltergeist, jakoby jsem se s ním nesetkala. No, a jak to odůvodním já? No a ty si to odůvodni? Do koho to napadlo? Tak vy jste vlastně začali beze mě s Michalem. My jsme začali oba dva sami, ale vůbec... Prostě to šlo samo. My jsme se... Jak jste vlastně, já budu dělat teďka moderátora, jo, takže jak jste vlastně přišli na to, že budete paranormal ghosting? Koho vlastně napadl ten název? Takhle, my jsme zatím hodně cestovali po urbexech, navštěvovali jsme opuštěná místa, ale jakoby jezdili jsme po těch tajných, jo, ty tajná místa, no a chtěli jsme prostě něco víc. Já nevím prostě, jak to popsat. Nevím, jak bych to popsal. Název vznikl tak, jak vznikl. Jak vzniknul? Kdo by myslel, že to bude zrovna PGT? No já, ale já nevím. Tak paranormal, jako, tak je to docela jednoduchý název, že jo, paranormal, ghost, team, tak prostě tým, paranormály, duchové, že jo, takže jako krásný název, myslím si, že úplně nejlepší v České republice, ale jo, dobrý, jo. Povedlo se mi to. Jo, jako, tak název se povedl, no. Takže vy jste vlastně s Michalem spolu jezdili jen tak po výletech, točili si opuštěné budovy a tak dále. A
A prostě Tak. jednoho dne jste si řekli, hele, zkusíme si koupit Spirit Box a zjistíme, jestli nějaký duchové tamhle nějaký... No tak nějaké jako zážitky jsme měli, že jo, už to, no ale rozhodli jsme se tak, jak říkáš. Prostě jsme koupili K2, teda bez K2 ne, měli jsme Spirit Box To si myslím, že jsem ti pořizovala jak Valentínu. Spirit Box No ten elektroměřič. Jo, a ten elektromagnetický měřič. A to je všechno vlastně, co jsme měli. A řekli jsme si prostě, chceme udělat díru do světa a chceme zjistit a dokázat lidem, že opravdu něco mezi nebem a zemí něco je. Tak jsme se do toho prostě opuli. A ve finále to došlo až tak daleko, co jsme nečekali, že Se rozšiřujeme. nemám vůbec slov. No. Netušili jsme, že to bude zajímat tolika lidí, protože už nějaké týmy jsou. Jo, A pak museli mezi sebe vzít ženskou, která to bude všechno korigovat, že to je jasný. No. A nemám pravdu. no máš pravdu. No ještě aby ne. Michal vám na dotazy odpoví v komentáři. Jo, a nebo nám dotočí video. A to by si mohl, Míšo. To by si mohl, Míšo. Když nazbíráme nějaký počet lajků, tak by Míšo Sušenka mohl dotočit svoje vlastní video s odpovědma na ty samé otázky. Každopádně nebudeme to prodlužovat, na otázky jsme tak nějak odpověděli. Máš k tomu ještě co dodat? No asi ne, nemám už tomu co dodat. Tím otázkám. Asi ne. Pro dnešek bych to stačilo. Kdo další bude mít otázky, ať je napíše, můžete do zpráv, do komentářů, do mailu, prostě kam chcete, napište nám další otázky. Klidně to napište kam chcete, napište to na Plzeňském náměstí, my si to všude přečteme. Je to úplně jedno. Prostě další otázky, když budete chtít, my rádi zodpovíme, ať takových videí můžeme udělat samozřejmě víc. Tohle bych nějak neprotahovala bych to dál. Kdokoliv, jakoukoliv otázku, ať už je to blbost nebo není to blbost, Vlastně. nebojte se zeptat, my vám babu neutrhneme. Když se budete stydět, napište do zprávy. A my se budeme taky stydět, tady řeknu vám to. A ještě jsem si vzpomněla, tam ještě u té jedné, tak tam ještě psala, tak se tam ještě konkrétně ptala na nějakou tu konkrétní otázku u nich doma, že vlastně ta maminka nepustila nějak toho tatínka, tu duši toho tatínka, že se tam něco děje. A teď si nejsem jistá, co to bylo. Joj, tak to bych musel dohledat. Já se na to Protože kouknu. nevím. Já přesně úplně nevím, co tam to bylo. bylo, ale aby jsme jí na to aspoň odpověděli. Jak ona se tam paní ptala? Hledá. A už to ne. Jo, takže mlžné obrysy, zvuky, zvláštní vůně, jestli můžeme potvrdit, jestli to je tím, že odsud nedokázala pustit dušičku v závorce taťku mezi své a oni takto hlásí a prosí o to. To je těžko říct, jestli se jedná o tu dušičku zrovna toho taťky, tam může být kdokoliv, záleží, jaký to jsou mlžní obrysy, jaký vůně, jestli ta vůně připomíná toho. Předpokládám, že teda, když to byl taťka, takže maminky manžel nebo přítel, může jí tím dávat najevo. Ono to nemusí být tak, že ona by ho nepustila. Ono to může být i obráceně, že on nechce opustit jí. Takže Může to mít hodně spojit. dokud nevíme podrobnosti a dokud se to nějakým způsobem nebudu jako říkat neprošetří, tak ale nemůžeme vlastně jakoby ani potvrdit, ani vyvrátit, jestli se o tu duši jedná, ať už teda toho tatínka nebo kohokoliv jiného. To se asi takhle na dálku fakt nedá říct, jestli to je jenom prostě něco, co se dá logicky vysvětlit nebo nedá. Každopádně, pokud to maminku neobtěžuje, tak je těžký s tím něco dělat. Pokud by jí to obtěžovalo, tak je samozřejmě potom spousta variant, jak tu duši pustit do toho světla. A teď záleží, jestli tady tu duši nedrží zase něco úplně jiného. Může to být tou maminkou, že ho nechce pustit, může to být tak, že on ji nechce opustit. A zároveň to může být úplně způsobený vlastně něčím jiným. Může ho tady držet cokoliv jiného. Můžete ho tady držet i vy jako děti, jako jeho děti. To už je potom strašně individuální na každém případu. Už to tam chrání, jo. To už může být, fakt to může být způsobený čímkoliv.
Až vyjde to video od té rodiny teďka, až to nějak dáme dohromady, tak tam je to docela dost dobře vidět, že to, proč ty duše tady jsou. Některé slabé povahy, že se to může trošku hnout, jako, že by na to neměli spíš koukat starší No, lidi, který jsou trošku citlivější, protože to, co se nás zjistilo, zaražilo i nás. Uvidíte sami. Nebylo to nic příjemného, no. Takže každopádně ty duše tady můžou opravdu držet úplně cokoliv. A od toho jsme tady my, aby jsme zjistili co. Aby jsme zjistili pravdu. Aby jsme zjistili, proč jsou tady. No a vzhledem k tomu, že máme i teďka spokojenou rodinu, tak si myslím, že dokážeme i pomoct jim to světlo najít. Aspoň teď tomu tak bylo. Ale musíte nás sledovat. Takže sledujte nás, pište nám, dávejte nám tipy na další cesty. Sledujte nás na YouTube, Instagram, na webovkách. Na Facebooku hlavně. Na Facebooku, no, tak Facebook bych dal na poslední místo. No ty taky zbyl na posledním místě. Jo, takže... Zkrátka jsme pro vás všude. Pomalu se otvíráme. No, já myslím, že už byste to měli ukončit. Rozloučíme se? Paráda. Takže jakékoliv dotazy, otázky, Komentáře, zprávy, maily. my natočíme, odpovíme. Rychle, stručně. Tak si mějte krásně, přejeme krásný večer. Ahoj. Čau. Já zase začnu, takže. Takže. Ahoj přátelé, zdraví vás. A to nemůžu říkat, váš vás. Je večer, tak večer prostě pěkný den, zbytek víkendu, týdne, no uvidíme, kdy to video prostě vydáme. Prej. Čau. Co se ti Za nelíbí? každý čau, když to má odběr, ty vole, fakt, že jo. Co se ti líbí? Čau. Co se ti nelíbí, nebo čau. Bože, takže čauky, mňauky. Čičí.